Ahoj, děti! Strana U, prázdný čtverec, je zakončena čtvrtým cvičením. A toto cvičení zvládnete jistě úplně samostatně. Co je důležité? Ano, pozorně si přečíst zadání. Tak to udělejte, přerušte video a můžete se dát do práce. Držím vám palce. Děkuji. Takže si nyní porovnáme řešení. Abych to zvládl, musím si přečíst zadání. Vybarvy políčko s U modře, políčko s U, aha, žlutě, takže modře s čárkou, žlutě s kroužkem, políčko s písmenem U červeně a políčko s písmenem P zeleně. Modrá barvička, už si ji beru a teďka ús s čárkou. Ha, musím být velice pozorný, abych to nepřehlédl. Takže tady, jo, tady a teďka tady vedle ještě. Tedle proužek a tedle proužek. Mám to všechno, prosím? Jo, říkáte, že ano, děkuji. Tak, teďka u, ale s kroužkem. Takže kde je kroužek nad U? Tady, tady, potom tady. Co se to tady objevuje? Dvě, dva takové domečky. Mhm. Tak, ale abych se nezapovídal. Musím být pozorný. Krátké U červeně. Mhm. Tady. Tady letí včela, tamhle taky. Jo, oni to jsou dva úly. Aha, no a ty jsou v zelené zahradě. To je, posoupolíčka políčka sp. Jasný, takže objevily se nám úly. No a co tady vedle? Zase modrý, dlouhé úsčarkou. Hele, vy jste tady nějaké dlouhé úsčárku objevili. Já tady nic nevidím. Dobře, tak třeba to tak má být. s kroužkem, žlutě, beru si. Žl... No jo, ale tohle, ús... ne, to je U a nad tím je O, tak to taky nic. No tak dobře, tak ani s kroužkem jste nenašli. Jste, jsme na tom stejně? Asi je to dobře, uvidíme. Tak, krátké u. Tak, kolik jich tam má být, říkáte? Tak, jedno. Dobře, já to tak udělám. Dva. Tři. Čtyři. Kde ještě? Jo, tady to. Pět. Aha. Dobře, to je všechno. No a p, zeleně, Jo, pozor, ještě mě říkáte, že jsem zapomněl tady nahoře. Děkuju. Vidíte, taky můžu zapomenout. Tak se vrátím k tomu zelenému P, jenže to nevidím taky. Takže, že by správným řešením bylo pouze vymalované U. No jo, je to tak. A ten. Takže tadyhle jsou úly a vedle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. Dobře, no tak fajn, takže to je velice zajímavé správné řešení. No ale, že byste to nechali nevybarvené, tak si vemte vlastní pastelky a domluvte se, jakou pastelkou vybarvíte. Ačka, co tady je ještě? E, potom O, L, a ještě, co? Výborně, takže ještě nějakou práci máte?